Ale to jsem bohužel poznala až teď ke konci, protože byla sama. Tak pro mě je to jediný člověk, když jsem se kousala, nechtěla jsem splnit nějaký úkol, ona malinko věděla, jak na mě, řekla to jiným stylem, než ostatní. A prostě myslím si, že už tady by se to ani už nikomu nepovedlo. Takže pro mě osobně byla určitě přínosem pro vilu. Já ještě musím dodat jednu, můžu? Nebo ještě říkáš? Jo, já bych si vzpomněla, že to bylo... Ne, já už musím dodat jednu věc, že když jsme tady byli, ale už jsem to říkal i včera, takže to je jedno. Co se týče ke mně, tak zůstala slušným člověkem až do konce. No, jo, že se nesnižovala k věcem, který se snižovaly jiný, ale já to říkám furt, to jako je fakt. Mě napadá slovo myslela si své, že věděla o tom nebo myslela si své. No, to je... Svobodomyslnost. Svobodomyslnost, ano. Jestli teda s tím souhlasíš, tak... No, vy jsi to řekla, já jsem říkal, že to svět neviděl. Co se týče Zdeny, Zdenka pro mě osobně byla velkým přínosem tím, jak se chovala, jak se mnou mluvila. A díky ní já už jsem tady fakt měla šílené depky a ona mě dokázala hodit do té dobré nálady a díky ní jsem se smála a začala jsem znovu bojovat. Už jsem to taky chtěla několikrát vzdávat. A pro mě měla taky určitým způsobem svůj příběh, jako jo, v té vile byla i když jako to zdávala chci domů a takové ty věci, jak vím, že by zabojovala, prostě nevím, jak bych to o ní řekla. V té vile měla já nevím, co mám říct, v čem byla přínosem v té vile. V čem byla přínosem v té vile. Tím, jaká byla, tím, co dělala. Měla velký smysl pro humor, dokázala mě rozesmát, dobře jsme se bavili, prostě pro mě je to strašně zábavný člověk, jo, s nadhledem. Má šílený nadhled pro mě, já nevím, jak bych to řekla. Opět trochu podobný příběh, i když ty osoby byly úplně jiné. Zdena, jak přišla a když jsem začal hledat důvěru, tak v tu chvíli mi zase odešel další člověk, ke kterému jsem si začal budovat nějaký vztah. Zdena je pro mě člověkem, já nečísluji rád lidi, ale prostě přišla pozdějc, kterou jsem si nesmírně oblíbil, kde mi ani tolik zas nevadilo, když třeba řekla nějakou kritiku nebo tak. Stala se mi situace, kdy jsem byl v ložnici a měl jsem strašnou potřebu jít to říct a ona se objevila v ložnici ve dveřích a mohl jsem si s ní o tom popovídat. Strašně mi to pomohlo. O to nepříjemný bylo, když odešla. Pro mě osobně člověk, který mě poznamenal tady, zpříjemnil mě ty dny a hrozně rád na to vzpomínám. A neumím to popsat, cit, měl jsem v ní cit, víc mě to zároveň uklidnilo, rozproudilo a hlavně nebyla požírač energie, kterou ona dávala, takže člověk, když od ní odešel, tak byl nabitý. Jo? Tak pro mě. Z hráčského hlediska, no tak na první pohled by mohlo vypadat, že ne, ale já si myslím tím právě, že byla jako kdyby úplně zvlášť a zároveň byla v tom dění, tak něčím to vyplňovala. Já jsem miloval její smysl pro humor a zároveň, jak řekla Romana, ten nadhled, takže pro mě určitě tady měla být mnohem díl. Já jsem ho měl hrozně rád, než já mluvím o ní, kdyby byli mrtví. No, teď jdeš ty. Jsme hrozný. No, to je hrozný. Jej. Zdena měla tady určitě svůj příběh také.
ona jak si neustále balila ty kufry, tak si myslím, že to někdy bylo až zábavný. A pak samozřejmě já jsem tušila, nebo všichni tak nějak malinko tušili, že stejně si to znova vybalí. Protože by to byla samozřejmě velká kravina, že jo. Ona se nezapojovala určitě do nějakých hádek, nechtěla se zapojovat do konfliktů, nepomlouvala lidi a měla svůj smysl pro humor, který určitě i mě vyhovoval. Myslím si, že byla přínosem pro vilu. Napište mi tam nadhled. Pro mě byla... Jo, můžeme. Cože? Nadhled. Nadhled, no. S nadhledem To tu hru souhlasíš. hrála. Nadhledem, no. Pro mě to byla srdcovka. Srdcař? Dej tam srdce. Srdcař tam byla, no. Ona je srdcařka. Tak to seš, no, srdcařka, no. Srde. Já jsem tam zapomněla. Malinko. A nevím. Kde zás? Mezi rád, to... Co dej, mezi to tady. Ježíš, napište to vy. Já už nevím. Napiš to tam, prosím tě. Srdcař napiš. Jafar, no ten má hroznou fotku, že jenom číslo a je to jak z basy. Já se právě dívám, že vypadá. Ty kokos, to jo. Myslím, že Jafar byl přínosem pro vilu. Tím, že jsme se zbavili velkého soupeře, jako jsme se zbavili Nikoli díky tomu, ale to je taková blbost. No. Je to blbost, jako, jo, ale jako, je to pravda, no, ale... Nevím, jako Jafar je prostě, ne, ale jako já si myslím, že já jí s Nikou tak 100% vypadnu. Jo, Jafar prostě nevím, jak to udělal, vyhrál prostě, ale prostě já jsem se díky Jafarovi zbavila velkého soupeře, jako. Jo, jako já nevím, co mám jako říct. A co to chtěla říct, takže byl přínosem určitě, podle mě byl přínosem taky pro vilu. Taky tu měl svůj příběh, díky němu se tady něco dělo, jo, nejenom tou svojí velikostí, nejenom tak, jak vypadá, ale i jak se choval, jo. Prostě taktik a takové ty věci, já si myslím, že to k té hře patří, že se mu to nemusím vyčítat. A je to pro mě jako mi nějakým způsobem mohla jsem se s ním bavit o něčem, on mi taky zvedl náladu. Jafar mi dokázal zvednout náladu. Tak Jafar, sice jeho epizoda tu byla kratší, ale i natolik výrazná, že to rozvířilo tu pomyslnou vodu tady. Protože bylo vidět, že opravdu každý byl tady nadzvednutý. A mně osobně právě, když tenkrát přišli se Zdenou, tak mně přišel velmi sympatický. Určitě to byl člověk velmi inteligentní. Neříkám, že patřil mě nějak blízko, to jako ne. To určitě ne, ale člověk, který si prozkoumal situaci opravdu a podle toho to taky tak bral. No, i na tu krátkou dobu, když tady byl, tak se nemůže říct, že byl nevýrazný, ale že tady k té hře, jak se objevil i v té krátké epizodě, tak to asi mělo svým způsobem smysl. Byl to šok tenkrát, když Nicole vypadla s ním. Jafar, pro mě osobně velmi výrazná a silná osobnost. On za takovou krátkou dobu, co tu byl, stačil udělat neuvěřitelné věci. Sice on i sám řekl, že neumí rozjet tu zábavu, neumí vymyslet. Ano, tady my jsme všichni byli mladší, takže někdy jsme měli opravdu dětinské hry. Ale když už ta zábava byla, nikdy ji neskazil a vždycky šel po hlavě do ní. On byl opravdu výrazný, nebál se tu ničeho. Myslím si, že byl velký hráč, věděl, co dělá a myslím si, že byl velmi silný hráč. Určitě. Velmi výrazná osobnost pro mě, strašně moc.